Rád bych vám ukázal, jakým způsobem vyvíjím hliněné omítky pro různé speciální aplikace, které velmi rád dělám, protože je to určité zpestření a setkáváte se vždycky vlastně se zajímavýma lidmi. Rád bych to ukázal na konkrétním případě, kdy například v pátek mi zavolali z barrandovských studií, že potřebují dodat hliněnou omítku pro zahraničního investora, který chce tady v České republice vlastně natáčet film. Problém je, že vám moc času nedají, když vám v pátek zavolají, v pondělí chtějí, abyste jim poslali vzorek, v úterý nechá se to odsouhlasit od zadavatele, ve středu nebo nejpozději ve čtvrtek vám zadají vlastně, že ten materiál chtějí a v pondělí už ho chtějí vlastně mít na stavbě. Takže ten proces je poměrně velmi rychlý a náročný, ale nicméně zase o to zajímavější. Náročné na tom procesu je hlavně to, že vlastně nevíte, nebo nemůžete se spojit s tím architektem nebo s tím člověkem, pro kterého to vlastně vytváříte, abyste se ho zeptali, co vlastně od toho požaduje, s kým hovoříte, kdo vám vlastně tu práci zadává víceméně, tak neví přesně, v jaké síle se omítka bude nanášet, jak to má přesně vypadat. Prostě dostanete informaci pouze to, že je to starý dům, který se bude vlastně nově vytvářet a po skončení natáčení se bude vlastně ten dům bourat. Začátek kde začít, tak je první věc si prohlédnout staré fotografie. Měl jsem možnost se podívat na hliněné omítky, které pravděpodobně byly asi 200 let staré. Mám ještě nějaké vzorky doma, kde mám také staré omítky a je potřeba se na to podívat, jak vlastně se kdysi dávno pravděpodobně zpracovávaly ty omítky a jaký by měl být jejich vzhled, protože současné omítky, které se vyrábí průmyslově, už v podstatě neodpovídají tomu složení, tak jak se to dělávalo kdysi, protože celá technologie se měnila. Dneska už kdysi se ty omítky zpracovávaly a natahovaly rukama. Dneska se od toho vyžaduje vlastně nářadí, ne-li mnohdy, aby takové omítky jste nanášeli vlastně strojně. To znamená, ty požadavky se mění a ty omítky tím způsobem vlastně také to složení se mění k tomu, aby odpovídaly těm současným potřebám. Ale změníte nejenom složení, ale už i vzhled té omítky. Takže podíval jsem se na staré fotografie a v té chvíli jsem si uvědomil, že vlastně hliněná omítka stará je především o tom, že v tom není moc vidět písek. Že ta omítka je v ní hodně vlákniny a nepravidelné vlákniny. Pak jsem si říkal, jak se vlastně ta vláknina nebo ta sláma, která se případně do těch omítek používala, jak se vyráběla. To znamená, většinou to bylo na mlatu, že se vlastně když se mlátilo obilí, tak to, co zbyla sláma, to, co se vytřídilo obilí a pak vlastně zbyly plevy, zbyla sláma, odpad, tak ten se používal do hliněných omítek. To znamená, že vlastně byla to polámaná sláma, která byla v různých délkách. Dneska už asi cepama nebo jinýma nástrojema asi už to mlátit nebudu, bylo by to moc pracný. Nicméně pomocí nových nástrojů musí se mně podařit vyrobit základ, to znamená řezanku, která bude v různé délce a někdy bude velká, někdy bude vlastně krátká, ale hlavně nepravidelná. Staré omítky se většinou vyznačují tím, že je v nich hodně slámy, je tam poměrně vlastně dlouhá sláma, jejich povrch je vlastně takový nerovný. Není tam moc vidět písku, je to spíš vlastně o té plasticitě. Je vidět na tom, že se to zpracovávalo vlastně rukama. Předpokládám, kdyby náhodou chtěli ty omítky, aby byly vlastně pohledové, tak budu tam dávat slámu tak, aby ta sláma byla vlastně samozřejmě pohledová, to znamená, budou tam delší i kratší vlákna, aby se to dalo i dobře nějakým způsobem zpracovávat. Rozdíl mezi omítkami je jasný. Tohle je omítka moderní, dá se nádherně nabírat na lžíci, je těžká, takže se dá krásně nahazovat. Tohle je omítka, která je podle staré receptury,
Velice těžko se nanáší na lžíci, to znamená, je spíš pro to ruční zpracování, kde nádherně se s ní pracuje a dá se nanášet. Ale rukama. Výsledkem mých testů byly 4 druhy omítek, z toho jsem vybral jako nejlepší tady tuto omítku a je to z toho důvodu, že ta omítka má minimum hlíny, takže skoro vůbec vlastně nepraská, objevují se praskliny, několik prasklin jenom vlastně na povrchu, její barva je optimální, tím, že nemá v sobě hodně hlíny, tak bude ta omítka rychle vysychat a bude pro danou aplikaci bude bez problému. Když jsem začal ubírat množství hlíny a nahrazovat to jiným materiálem, tak se začala, a ta omítka byla čím dál světlejší a to je problém i pohledový, že tak už je to moc světlé, i když to skoro nepraská. Omítka, kde se používaly jenom hlína a řezanka, tak má moc velké smrštění a po těch krajích je vidět, že vlastně ta omítka by se odlupovala anebo po případě mohla by odpadávat z toho povrchu. Tahle omítka byla mým favoritem, tuhle omítku si Baranovská studia vybrali.